Vole, co to je? Co děláš, ty prčej, vole? Ty vole, děláte si prdel, ty vole, na stopce! Jeď s tím Subaru do prdele, ty vole. Co to je za debila, ty vole, tohleto? Brzdíš před takovouhle malou zatáčkou, jo? Co to je za řidiče? Bože můj! Pojedeš taky do Prahy, vole. No, samozřejmě. To se ti smršlo. To jsem zvědavej, co ty jsi za hovado, vole. Se dalo čekat hned, ty vole, hned na silnici, ty vole. Ty vole, co je tohleto za, taky za dalšího dementa, vole. Ježišmarja. Nalepený na sklo, ty vole, s brejlema, ty vole. Když si koupíš takovýhle toho tanka, ty vole, to s tím ani jet, ty vole. Vole, co kdyby si dal přednost? Ženská. Také blinkry, vole. Zase ženská. No, ty vole, to si děláš prdel. Vole, to snad není možný tohle.
to je zbytečný zase. Proč jde předjíždět, když jedou vlevo auta? Bože můj. Proč? Proč ty lumpe? Maria, to má blbý, vole. A my taky, vole. Ježišmarja. No tak třeba mu dal nohu z plynu, vole. Tak to je. Tady je ten fakt, že jo? Maďar, vole. Na Slovak. No, to je, co to je? Trnava? Trnava, no. T.O. A to je to první velko. Auto ve škarpě, jasně. Hej, prostě řidiči neumějí na tomto úseku jezdit. To je celý. Jo, starý pán. V pořádku. Ty vole. Ty vole, už odboč ty, ocasníku vole. Bože můj. Odboč. Ženská ty vole. Bože můj. Nemůže počkat, tyho, za mnou nic nejede.